o tom, že se vícemilickému týmu v letošním ročníku fotbalové soutěže třetí třídy nedaří, není pochyb. I v neděli 5. května nezačali domácí zápas Lysovicemi nejlépe. Již ve třetí minutě zápasu prohrávali 0-1 brankou Čestmíra Machlera. O 5 minut stejný hráč zvyšoval již na 0-2. Skóre pro domácí mohlo být i hrozivější, kdyby Lysovice využili další dvě šance. Až poté se dvakrát do gólových náznaků dostali domácí a dokonce vstřelili branku, ale ta pro offside nebyla uznána. A tak nadělovali opět Lysovičtí ve 28. minutě Antonín Vrána a ve 39. Petr Zeliga. Stavem 0-4 skončila první půle utkání. Po změně stran nejprve zahrozil táhlou střelou domácí Roman Dufek. Zápětí však zvýšili hosté ve 48. minutě na 0-5 druhým gólem Antonína Vrány. V 51. minutě po sérii šancí vstřelil do vícemilické brány 6. gól Lysovic Ondřej Bačovský. Od této chvíle hosté polevili a k šancím se dostali domácí. Nejprve protáhl hostujícího brankáře František Novotný, poté nebezpečně střílel Patrik Almáš. Aby centr do Lysovické brány v 56. minutě doklepl Radim Nový. Snížil na 1-6, zápětí pálil do lysovického obránce Jakub Sečka. Stav se tak nezměnil a nakonec v závěru utkání měli ještě příležitost hosté. Bez úspěchu. I tak si odváží 3 body do tabulky a Vícemilice zůstávají na předposledním místě.